Dneska ráno to vypadalo podle počasí, že to bude deštníková akce, ale podle mě jste měli přijít tepláka, protože o to se tady hraje. Babiš a jeho páta nechtějí do tepláky. Ale seriózně, situace je poměrně vážná. Babiš se topí ve svých vlastních kauzách, do kterých zatáhl i vlastní rodinu. Dvojka ANO, pan Faltýnek manipuluje miliardové tendry. ANO se topí v kauzách po různých městech České republiky, po krajích, od Brna po Středočeský kraj. A taky lidi kolem prezidenta Zemana, Mynář a nejedný jsou Tomáš Pouši. A v této chvíli začínají tahat za drezu, Hrad hledá ministryni, která by byla schopná tomuto zabránit, která bude ochotná justici ochočit. A to je něco, čemu musíme zabránit a proč je potřeba být velmi bdělý a protestovat. Protože platí to, že právní stát se nedá do nekonečna ohýbat. On se taky může jednoho dne krásně zlomit a pak už to nepůjde napravit. Tak. Když se taky zamyslíte, tak duo Babiš a Zeman postupně přebírají stát. Oni posunuli korupci na úroveň, která tady nebyla nikdy předtím. Ovládají jednotlivé instituce, bohužel se poučují například v Maďarsku, kde to, co předvádí Orbán, je pro ně takový vrtký sen, protože Orbán dokázal, získal ve volbách 50%, dokázal zničit opozici, média, justici, univerzity, ale třeba i nevládky, a Evropská unie mu stále posílá fondy do jeho vlastní kapsy. A to je to, co chtějí i tady. I proto Transparency iniciovala podněty v Evropě i tady v Česku proti kolosálnímu střetu zájmu Andreje Babiše a jeho Agrofertu. To znamená, měl vyplatit systém, že Agrofert nemůže získávat miliardy z veřejných peněz v situaci, kdy zároveň jeho reálný vlastník a reálný majitel je premiér České republiky. To je neakceptovatelné. Ale já si myslím, že těch důvodů, proč máme být nespokojení, je více. Protože Česká republika do nějaké míry stagnuje. Svět se kolem nás velmi rychle mění, modernizuje a u nás se neděje prakticky nic. Od zdravotnictví, školství, dopravy, energetiky, obchodu s chudobou, alebo podpory chudých regionů. V tomto směru vláda skoro nic nedělá, věnuje se pouze marketingu a věnuje se svým vlastním kauzám a průšvihům, které řeší místo toho, aby řešila problémy téhle země. A to je neakceptovatelné také. Před 30 lety jsme měli tady revoluci od komunismu. A já myslím, že bychom dneska potřebovali revoluci od postkomunismu a populismu. To je to, co se dneska hraje, podle mě. A už končím. Zítra se dočtete určitě, že o nějakých přikouvnech na ulicích, o účelovkách a kampaních, které jsou hrány tady proti premiérovi a prezidentovi, kteří byli zvoleni. Ale je to tak, že ta dnešní moc je velmi arrogantní a nebojí se mluvit s veřejností. My potřebujeme nezávislou justici, potřebujeme jasná pravidla pro státní zástupce i soudce, právě proto, aby nebylo možné tyto kauzy zahnát do kouta. Podobně jako jsme si dříve
vlastně, jak si někteří politici berou mandát dělat to, co by jim nepříslušelo, pojďme si vzít ten mandát zpět. To je zmestrané si vše. Díky moc, že jste přišli a já doufám, že v situaci, kdy i když Benešovou nakonec na to ministerstvo nominují, tak budeme velmi pečlivě sledovat, co vlastně vůči justici dělá a pokud to přesáhne nějakou míru, tak nás tady bude 10x tolik. Hezký večer, díky. David Ondráčka, Transparency International.